sem za mnou, šneček něčí, pod malinou taky brečí. Po tvářičkách slzy mydlí, zapomněl, kde chudák bydlí. No vrať se, fotky, jo, jo. A pozdravím, co? Ahoj, teto! Výborně. Klidně, si to přihrál. Mami, sundej mi baťoch. Myšelka, nechceš? Ne, ne. Teto, můžu do bazénu? Děkuju. To je super. Čísišnečku, maminčinej, jak ti říká klukurínej. Čísišnečku, maminčinej, jak ti říká klukurínej. Ahoj Veru. Ahoj Marké. Tak, pro Honzíka bych si dala jednoho jupíka. On má rád a já si dám jedno latte, prosím tě rád. Běž Honzí, zavolej, jo, až budeš hotovej. Co ples? Plánujeme. Plánujete? Mm. A kdy bude? Bude v sobotu 19. ledna od 8 hodin. Jo, a kde to bude zase? Bude v kulturním domě v Karsnicích. Mm-hmm. Tam je to dobrý, tam je to skvělý. A kapela? To bude zase Sokolovský taneční orchestr, jazzová kapela a další mnoho zajímavých hostů. To já se těším, no tak to vezmeme celou rodinu. A co lístky? Máš štěstí, dneska zahajujeme předprodej. No super, tak já si koupím tady. Tady u mě ne, prosím jo, tě. Dobře, bude prodej zahájen v kulturním informačním centru tady v Kraslicích a tam si ho můžeš koupit pro celou rodinu. Dobře. Už běžím, Honzí. Tak, děkuju za informaci. Čísišnečku, maminčinej, jak ti říkaj, klukurínej. Čísišnečku, maminčinej, jak ti říkaj, klukurínej. Oh.